Tak já nejsem samozřejmě tvůrcem nějakého filozofického systému. To jistě nemusím ani zdůrazňovat. Ale systematický zájem byl u mě živý. A byl motivován to, musím teda říct, byl motivován mou vírou. Nalézt rozumové předpoklady pro svou to své křesťanské přesvědčení, že? A no to je samozřejmě velké téma, velký motiv, že? Já jsem se dal v tomto bodu cestou tedy toho křesťanského aristotelismu. A pro tuhleto myšlenku se mě také podařilo získat celou řadu žáků. Takže vlastně ten, oni tomu říkají analytický tomismus, že jo, nebo analytická scholastika. A týkalo se to něčeho, co opravdu, k čemu opravdu ten vývoj jaksi směřoval, co se potom skutečně i naprosto nezávisle na mě uskutečnil. No tak tohleto, ta myšlenka spojení té aristotelské tradice s tou metodologií té současné analytické filozofie, se současnou logikou a tak dále, to je určitá novinka, kterou bych teda v našem prostředí považoval za určitý svůj přínos, hlavně díky tomu, že se toho ujali ti mladší. Že? Stanislav Sousedík je český katolický filozof z okruhu žáků Jana Patočky. Jeho práce otevřely nový pohled na duchovní dějiny raného novověku v českých zemích a má zásluhu na rozvíjení metod analytické filozofie u nás. V době normalizace se výrazně podílel na životě neoficiální české filozofie. Na univerzitě mohl začít působit až po roce 1989. Jako profesor na Filozofické fakultě a Katolické teologické fakultě Univerzity Karlovy v Praze pomáhal znovu ustavit profesionální podobu filozofické práce. Tady jsem na letním bytě. 4 měsíce jsem tady letos strávil, ale teď už mě povinnosti pedagogické ženou naspátek do města. Snad bych mohl začít tím, že po maturitě jsem se hlásil ke studiu na univerzitě pražské, na univerzitě svého rodného města. Ale byl jsem odmítnut a to dvakrát. O rok později jsem byl zase odmítnut. A to odmítnutí bylo zdůvodněno teda ideovými motivy. Tehdy se mě naskytla a byla to jediná možnost vysokoškolského studia, která se mě otevřela, studium na teologické fakultě katolické. Teda, že. Tak jsem strávil na téhleté fakultě 3 roky. 6 semestrů. Nejprve jsem studoval v Praze, pak v Litoměřicích rok, poslední rok v Litoměřicích, zažil jsem obojí. A mělo to pro mě teda ohromný význam. Měl jsem skvělé učitele tehdy ještě. Ta výuka byla na úrovni. To Parvum Philosophicum, to je ten bakalářský kurz filozofie, který musí každý teolog jaksi prodělat, tam byl dělaný velmi solidně profesorem Františkem Panuškou, tehdy byl všem teprve asistentem, ale dělal to velice, velice dobře. Také jsem se naučil teda velice slušně tu odbornou latinu, filozofickou a teologickou. Měl jsem klasické gymnázium, takže jsem měl dobrý základ. Jenže já jsem samozřejmě trošku váhal, když jsem potom byl na té teologické fakultě, jestli mám přijmout kněžské svěcení nebo ne. Rozhodně jsem tam nepřišel s tím úmyslem, ale během toho studia ve mně ta myšlenka vznikla, ale nakonec jsem cítil, že moje cesta přeci jenom to není. Ale tehdy vlastně nebylo studium teologie možné bez kněžského svěcení. Laické studium ten režim nepovoloval. Tak jsem po těch 3 letech nerad, velmi nerad, musel tu teologickou fakultu opustit. No a měl jsem veliké štěstí. Tehdy byla právě založena nějak vysoká škola ekonomická a trpěla strašným nedostatkem posluchačů. A tak byli ochotní přijmout kde koho. Tak přijali teda i bývalého teologa. No, já jsem tam strávil 4 semestry do roku 56, kdy jsem byl za těch maďarských událostí zase vyloučen. Ale nelituju těch 2 let. Leco jsem tam, měl jsem skvělé učitele matematiky, doktora Horského, u kterého jsem poslouchal teorii reálných čísel, brilantní tedy.
To bylo pro mě velmi poučné, no a využil jsem také příležitosti a důkladně jsem se seznámil aspoň s takovým tím školním marxismem, leninismem. Tak jsem byl vyloučen, no a potom jsem nastoupil, na podzim jsem potom musel na vojnu. No a, ale to už na té vojně mi bylo jasné, že ať se děje, co děje, ať jsem na vojně, nebo ať pracuju na stavbě, tak mým povoláním je prostě filozofie. No tak to mě tak jako motivovalo, že jsem vlastně ani nic jiného nemohl. Není to nějaká, rozhodně nemohu sloužit někomu za příklad nějaké píle vytrvalosti, houževnatosti, protože ono to ani nebylo z nějakých takových mravních kvalit, ale nýbrž prostě, protože jsem nějak jinak to, jinak jsem svůj život utvářet nedokázal ani. No, na univerzitu jsem se dostal jako dálkový student až v roce asi 64, myslím. Ano, 64 to bylo. Tak jako dálkový student jsem vystudoval teda filozofii a němčinu, druhý obor. Já jsem totiž po mnoha letech, které jsem strávil na stavbě, dostal místo učitele němčiny v osvětové besedě, v takových těch kurzech lidové, kurzy, že jazyků, tak tam jsem dostal místo lektora. Učil jsem hlavně němčinu, jiné jazyky, ale především němčinu, na tu jsem se soustředil a tak jsem si tu gramatiku a všechno prostě osvojil, přestože jsem předtím už tu němčinu skoro zapomněl během těch let, co jsem byl na stavbě jako stavební dělník a tak. No, dělnické povolání, já jsem si teda zvolil takové těžké dělnické povolání, totiž stavebního dělníka. A v Praze se tehdy stavěly sídliště a ta práce na těch sídlištích byla dost náročná. Na vojně jsem se naučil těžké dřině, takže se nebojím práce. To jako pro duševní pracovníky není samozřejmé. Vzpomínám si, že například můj otec, který byl důstojníkem, tak mě opravdu obdivoval, že jsem schopen takové fyzické práce. On byl schopen jezdit na koni a velet a tak dále, ale jako řekněme, to bylo pro něj téměř jako nepředstavitelné tahat někde nějaká těžká břemena, jako jsem to dělal já. Takže to jsem se naučil a to je teda výhoda, že se takové práce nebojím a jsem schopen do jisté míry dneska dělat. No a pokud je o tu filozofii, tak sice jsem se vrátil domů hodně unavený, no ale přeci jenom sprcha, měli jsme horkou sprchu, člověk se trošičku jako tak povzbudil, doma jsem si dal černou kávu, uvařil jsem si něco k večeři malého, večeře jsem si dělával sám, a no a dal jsem se do práce. Já osobně mám tu horu velice rád, protože jsem ji poznal poprvé, když jsem byl na chmelové brigádě v Chodounech, bylo to v roce 1948, tak už je to hodně dávno. A tehdy jednou, když jsme šli ráno do těch chmelnic, pod mě ještě, protože se chodilo do práce tedy brzo. A najednou, když jsme do těch chmelnic šli, tak naproti nám na obzoru najednou zazářil jako maják vrchol té hory Sedlo. Na obzoru, že osvítilo i slunce a všude kolem tma jenom ten vrchol svítil. Byl to fantastický jako pohled a musím říct, že jsem nikdy nic krásného v životě neviděl, jako bylo tehdy to ozářené Sedlo. Dlouho jsem toužil potom nějak se k té hoře přiblížit, ale nebyla vlastně příležitost. Až potom zcela náhodou jsem dostal na stará kolena k obývání dům, který leží přímo na svazích tedy toho Sedla. Takže se mě ten sen dostat se do blízkosti tohoto krásného přírodního útvaru splnil. Tohle je taková zvláštní trošku architektura, řekl bych taková primitivní, ale má něco do sebe takovou tou podsaditostí. Balmín, když popisuje ten svůj výlet na Sedlo, tak se zmiňuje o tom, že existuje mezi Němci spor, co je vyšší, zda Milešovka, anebo Sedlo. No tak Sedlo je podstatně, samozřejmě dnes víme, že je podstatně nižší. Ale skutečně, když se tady díváte z některých kopců a vy zahlednete v pozadí Milešovku, tak ono to odsud, teda z východu, vypadá, jako kdyby to mohlo být i vyšší. Takže je to vysvětlitelné, že ten spor vznikl. Ale Balmín dodává,
že jeho učitel matematiky Moretus přesnými měřeními zjistil, že je Milešovka vyšší, a to o hodně. Víra hraje v mém životě velikou úlohu a vždycky mě mrzelo tedy, v té době jsem si to už začal živěji jako uvědomovat, že to pojetí českých dějin, které bylo v té době stále rozšířené, totiž vrcholem je husitství a protestantismus a že to baroko vlastně je nějaký fenomén, který směřuje proti nejvlastnějšímu poslání českého národa. No tak tohle to mě přirozeně trošičku vadilo. Předmět mého zájmu byla filozofie českého baroka. Ta se odehrávala z určité části na půdě univerzity, ale z určité části také mimo ní. Fakt je, že v českých zemích tak asi v rozmezí roku 1650 až 1710, řekněme, v rozmezí tedy těchto asi 60 let se vyvinula vlastní filozofická tradice. To je něco, co jsme předtím ani potom vlastně neměli. Co tím chci říct? Vlastní filozofická tradice. Že tady byl zajímavý myslitel a na toho zajímavého myslitele a na jeho názory reagovali jiní a na jejich názory zase další, ale všichni byli domácí, že? V tom vývoji české filozofie to je ojedinělé. Většinou vždycky reagujeme na nějaké podněty zvnější a eventuálně se k ním jaksi přistupujeme. Ale že bychom rozvinuli nějakou vlastní problematiku a v ní pokračovali, že? Tak to vlastně víme málo dosud stále o předhusitské univerzitě. Tam možná budoucí historikové něco ještě objeví. Ale jinak teda tohle je ojedinělé. A k tomu tady skutečně došlo. A moje cesta byla taková, že mě tedy ta česká barokní filozofie přitahovala přímo takovým magickým kouzlem, tak jsem se jí věnoval. Věnoval jsem se regionálním fenoménům, což je neobvyklé, že každý začíná po té hlavní linii, po tom hlavním proudu toho novověkého evropského myšlení a k nějakým těm regionálním problémům se dostává až sekundérně. Pro mě to bylo naopak. Já jsem vlastně studoval ten hlavní proud novověké filozofie prostřednictvím jeho reflexů teda v regionálních jevech. To je teda postup, který bych kvůli těm malým jsem studoval ty velké, teda, že kvůli Ariákovi jsem se zabýval Descartem a Humem a tímhle vším, co tam je, a kvůli Valeriánovi Magni zase tím ontologismem, že západoevropským, kvůli Hernheimovi třeba renesanční skepsi a tak dále. Vždycky o těch lokálních fenomenů jsem přešel těm obecně evropským. Jeden recenzent mě pochválil, že zařazují jaksi ty české věci s takovou samozřejmostí do toho širšího evropského kontextu, ale ono to bylo ne proto, že jsem ten kontext a priori ovládal a dovedl to rovnou promítnout, protože jsem začal tím regionální a tamto jsem si postupně osvojoval. To je teda postup neobvyklý a já bych ho teda svým žákům nedoporučoval. To vzniklo prostě z takových zvláštních podmínek toho totalitního režimu a toho příkrovu, pod kterým jsme tady všichni žili, ale obecně bych opravdu doporučoval spíš teda ten tradiční postup. Výhodou tedy toho regionálního studia je, že je tam možné dělat objevy a to je vždycky velice krásné. To je první věc. Za druhé, z toho regionálního hlediska se je možno vidět teda ty velké jevy z jiného zorného úhlu, než když jde člověk jenom, abych tak řekl, tou hřebenovou stezkou, že díváte se odjinud a to je vždycky jaksi zajímavé a do jisté míry přínosné. Kromě toho ukazuje také něco, co v těch dějinách i lidského myšlení je teda popravdě dramatického, že jsou velké myšlenkové tradice, které téměř jakoby beze stopy zaniknou. Takové ponorky, které se ponoří, aby se už snad ani nikdy nevynořily. Takže to, co z těch dějin známe,
To je opravdu takový nějaký výsek toho, co se nám jeví důležité, že? A ono to nemusí být to, co je nejvíc důležité. Tak to je takové poučení spíš existenciální, bych řekl, který si člověk s těmi stykem, s těmi dějinami jako osvojí. Moc hezké je taky, když studujete tedy prostě dějiny filozofie z exemplářů děl těch myslitelů, které pocházejí z té doby. My to čteme v moderních edicích a ve všelijakých výtazích a chrestomatiích a příručkách a tak dále, že ono je to něco docela jiného, než když potom toho autora to studujete z nějakého takového starého foliantu, že kde listujete a musíte si osvojit i určitou techniku, jsou tam všelijaké ty zkratky staré v tom písmu, je to latinsky, že a tak dále. Tak i tohle to má svůj takový trochu romantický teda půvab, který mě osobně přitahoval. No, to mě tady poutá k tomhle tomu pokoji, ten výhled. A kdyby tady nebylo těchto těch pravých svahů, tak bychom viděli říp. Ale z opačné strany jsme ho zvyklí Pražáci vidět většinou od jihu a tady je vidět od severu. Jenže myslím, že právě domnívám se, že ty české kmeny, když obsazovali tu zemi, tak se k tomu křípu, který je tak nápadný, že ho blížili ze severu, odsud. To byl asi ten první pohled, který se jim otevřel na tu naši mytologickou horu. To je moje pracovna, ano, které říkám Graf Zeppelin, když je tady tak krásný výhled z výšky dolů do roviny. Určitou takovou výhodou v uvozovkách toho totalitního systému bylo, že těch knih jsme měli velice málo. A proto ty, které jsme měli, tak mnozí z nás se jich zmocnili do hloubky. A to se v té míře obvykle teda nedělá, že mně se dostala do ruky taková standardní učebnice tomistické filozofie, která vyšla naposledy v polovině minulého století. Jsou to Tigretova latinská elementa filozofie aristotelikotomistice. No to nikdo nečet v té době na západě, že? Tomu se smáli, že? Já jsem neměl nic jiného, tak jsem prostě na touhletou knihou leta seděl. Konfrontoval jsem jim, jak jsem vám už vykládal, z prameny, ze kterých ten autor čerpal a tak dále. A ono takové důkladné proniknutí jedné soustavy, bych řekl, je důležitější než taková povšechná orientace ve všem možném, abych tak řekl. A to právě, k tomu nás vede právě ta dnešní doba, že se příval informací, stále nové knihy, člověk to nestačí při nejlepší vůli všechno přečíst, je nucen listovat a tak prostě to filozofické myšlení po této stránce leckdy sklouzává v dnešní době víc po povrchu. Tady se dá dobře, jenom odpoledne tady trošku tma, když to tam ten pokoj má tu výhodu, že to sluníčko má celý den, víte? A já nevím, já jsem na to citlivý a potřebuji hodně světla. Teda mám proto taky název, říká mu Martin Luther Stube auf der Wartburg, že jo, protože to připomíná tu Lutherovou místnost na Wartburg. Takhle, jak si to přejete, prosím, takhle? No, já nevím, jak vy s tím zacházíte. Jo, tak, no tak já to bývám odpřed bez střílení, ale tak, já nevím, já myslím, že to snad zbytečný, ne? Dobře. Přesvědčen, a to jsem nebyl, myslím, sám, že ten režim, ve kterém žijeme, že je takový fenomén, kterého se už během svého života nezbavím. A za těchto okolností nezbývalo nic jiného, než se zařídit jako po svém. Že? A to zařídit po svém spočívalo v tom, nechat ty komunisty, ať si dělají tedy tu politiku, ať si dělají všechno, co chtějí, a my si vytvoříme nějakou mezi sebou nějakou takovou jinou společnost, jinou filozofii, jiné zájmy. Teď máme všechno. V každém kostele máme, v pražském kostele máme krásnou výstavu našeho umění, které oni s tím socialistickým realismem přeci nemá nic společného. Máme svou hudbu, kterou můžeme provozovat v bohoslužebném shromáždění. Máme svou filozofii, které můžeme nezávisle na nich pěstovat. Tak v těch 70. letech, kdy už to bylo také lepší, tak se sem tam
začaly objevovat takové myšlenky, že by se některé věci daly roznošovat po domácku, tedy nejenom na psacím stroji, ale pomocí, ono se tomu říkalo cyklostyl, a byly takové všelijaké pomůcky, ne tak dokonalé jako dnes, tak jsem si vždycky představoval, že prostě se ženou si nějaký takovýhle aparát obstaráme a že budeme prostě překládat, učit, rozmnožovat knížky. No a v tomhle tom jsem viděl své poslání, to byla jediná perspektiva. Tím změnou toho režimu jsem byl zaskočen, to vám říkám upřímně. A když jsem přišel do Filozofického ústavu, tak ty první pocity, které jsem měl, byly asi pocity nějakého teroristy, který vnikne do Pentagonu nebo něco takového, že? Ale později jsem pochopil, že to je nesprávná představa. Ve Filozofickém ústavu tehdy vznikla taková koncepce, že je třeba rozšířit tu škálu těch myšlenkových směrů, které se k Filozofickému ústavu pěstují. Na papíře to asi nikde nebylo, ale fakticky tak to, tato tendence tam byla, o nějaké směry další. No a rozhodli se přijmout také dva věřící pracovníky. A tím byl mnější profesor Hejdánek jako evangelík a jaksi jako takového reprezentanta zájemce o katolicky orientovanou filozofii přijali mě. Tak to byla velká zásluha doktora Josefa Zumra, ale také toho mého školitele Kalivodu, který si ovšem představoval, že tím, že jsem přijat, tak budu hrát nějakou takovou úlohu katolíka podle jeho chuti, že? Podle jeho představ takového nějakého pokrokového, který zápasí a protestuje proti jaksi nějakým zpátečnickým směrům na kurii a tak dále. No tak tyhle ty představy já jsem tedy rozhodně nesplňoval a tím právě vznikly takové některé ty konflikty. Rád bych zdůraznil, že později, když jsme se ocitli, že on byl vyhozen z ústavu, já také, tak jsme se nakonec zblížili a rozešli jsme se v dobrém. Bylo tomu tak, že v té době normalizace ta elita v uvozovkách, teda, že ta vůdčí vrstva, politická vrstva, byla vlastně vnitřně nalomena v tom svém přesvědčení. Skutečně nějakých takových přesvědčených lidí, kteří tu normalizaci dělali tak typu, abych byla a tak dále, že tak na nižších úrovních ovšem, myslím, tak takovýhle individu bylo opravdu velmi málo, že většinou ti lidé se snažili přežít a přežít a dát žít také těm jiným, že? A tím se samozřejmě otevíraly určité možnosti. Já jsem pracoval v době té normalizace v pedagogickém ústavu. Samozřejmě nemohl jsem dosáhnout vědecké hodnosti. Pracoval jsem tam celou dobu až do převratu, jako tedy pouhý odborný pracovník, titul vědeckého pracovníka. A s tím pojeným teda titulem kandidáta věd mě nebyl přidělen. Nicméně mě nechali teda, že nechali mě tam žít, nechali mě pracovat, no a to vlastně stačilo. Takže to bylo, po té stránce to bylo už daleko jako lepší, bylo to všechno méně kruté. A člověk mohl, no počítat snad ne, ale doufat, že mezi těmi mocnými najde tedy lidi, kteří mu nejsou nepřátelsky nakloněni a kteří, pokud je to nebude nic stát, mu eventuálně pomohou. Ten vývoj té politické situace naznačoval, že se to nějak zlepšuje v náš prospěch, že? Ale že bychom se dožili pádu toho režimu, to jsem neočekával. A v tom listopadu 89 jsem byl zabořen do nějakého filozofického studia a volal mě z ústavu Vladimír Urbánek, doktor Vladimír Urbánek, nynější vedoucí komeniologického oddělení ve Filozofickém ústavu. Vy ho, pane kolego, znáte zřejmě, že? A ten mě říkal, přijďte prej, pane doktore, přijďte, něco se tady děje a tentokrát, jako on říkal, prosím vás, Vladimír, já nemám čas, já tady pracuju, nechte mě. A on, ne, tentokrát opravdu by bylo důležité, abyste přišel. Tak mě takhle nakonec
nakonec jako přemluvil a nakonec jsem se tam stal tím mluvčím tedy toho občanského fóra, že? Ale opravdu jsem to naprosto nečekal. Musel jsem být dokonce přemlouván k tomu, abych na těch událostech tak tímto způsobem vzal, teda se, nebo se jich zúčastnil. Všechno to byla bezděčná příprava k tomu okamžiku, kdy v téměř 60 letech na tu půdu té filozofické fakulty, kde jsem byl teda předtím dvakrát ze studia, k studiu, teda od studia, jak si odrazen nebo odmítnut jako student, tak nakonec jsem se tam takhle odstl. Hrnčířství tady kvetlo, že jo, a takže si udělali i kostel ve tvaru hrnce. A tadyhle je, vidíte ten komín takovej, tak to je, tam sídlí ten poslední teda hrnčíř, pán, který se zabývá hrnčířství, a to je komín od té bývalý pece. Filozofii bez univerzitního prostředí dělat je velmi obtížné. To je určitá taky ten význam teda toho, že tady univerzitu máme, svobodnou univerzitu. Řeknete mě, že řada představitelů novověké filozofie nebyli na univerzitách. Spinoza, Descartes, ani Leibniz nebyl žádným panem profesorem, že? Ale byli napojeni prostě na to prostředí, že bez toho by to nešlo. Tak já si myslím, že bez společenského zájmu žádná filozofie vlastně není. Můžou být nějaké takové objektivistické dějiny filozofie, prosím, vydávání pramenů, ale skutečná filozofie musí být zaujatá vždycky nějakými společenskými otázkami. A já jsem takovými otázkami vždycky zaujat byl. Ale druhá věc je, že to se domnívám, že filozof může ovlivňovat, jak si to společenské dění zpovzdálí. Tím, že dodává ideje. Ne tím, že tu politiku prakticky realizuje, to může udělat i jiní. Nýbrž, že zdůvodňuje činnost toho, co považuje za správné. Že? Tak myslím, že ta angažovanost filozofa, abych zhrnul, angažovanost filozofa ve společenských otázkách je nutnou podmínkou jeho úspěchu. Ale na druhé straně jeho účast ve společenském životě může být i jenom zprostředkovaná. A skoro je to, myslím, i lepší. Něco vám ukážu. Pojďte se podívat tady. Tady je dobrý pohled na to Ústecké jezero. To je Úštěk, ano, ano. V současné době se mluví o krizi víry a ta krize víry je potom, jejím důsledkem je taky krize identity, že katolíků nebo jiných věřících. Já jsem hluboce přesvědčen, že ta současná krize víry má svůj základ ideový, myšlenkový a řeknu konkrétně filozofický. Právě proto, že jsme ztratili v průběhu vývoje novověkého myšlení přesvědčení, že metafyzika, která vytváří rozumové předpoklady pro přijetí víry, že metafyzika je skutečnou vědou a ne snad nějakou pouhou pavědou, nebo takovým slovem, které se užívá k označení nějakých fantastických dohadů, to je pěkná metafyzika, že právě proto, že metafyzika se přestala být uznávána za vědu, tak to vede potom, že k tomu, že teologie, která není, nekotví v nějaké metafyzice, se ocitá v takové jakési nejistotě, v takovém jakýmsi chvění, které se přenáší potom ovšem do řad věřících a vede k té ztrátě identity, jak jste se o tom mluvil. Proto jsem sám tedy věřící, takové úsilí věří, směřuje teda k tomu, aby současná teda křesťansky orientovaná filozofie
teologii takovouhle jistotu, takovouhle jistou, přesvědčivou, racionálně naprosto přijatelnou základnu, aby to té teologii propůjčila. Tak ono je to nějaké asi biologicky taky podmíněné, díky Bohu, pořád mě to strašně baví teda. Prostě práce je moje jediná zábava, takže díky Bohu to teda ještě pořád jde. No. Ještě jsem zdrav, no tak toho využívám.